skončilo. Jiří, točíte. Máte okno. Já mám doma taky dvě okna, doufám, že jsou zavřená. Tak, teď ale budeme točit. 500 u vás. O, jako Olina. O, ne, ano, pokračku. Tak, 100. O, jako Olina. Tak, budeme tedy pokračovat jinou cestou, 200 bodů. Já trnu. S, jako Soňa. Ale ne, to byste snad nikdy nechtěla říct, paní Marcelo. No, paní Marcelo. Tak, malinko soustředění víc, Alena už by mohla tušit, ne, taky vrtí hlavou, že asi ne. No a co by tady tak asi na začátku mohlo být, než teď už je to jasná 500. Jo, jako Jana. Paulína, mám točit, doplní. Nebo můžu? No, hádejte, už radši rychle hádejte. Rák nám zabili Ferdinanda. Tak. Marcelo. Tak nám zabili. Asi by to bylo lepší. Ano. To je horko, to je vedro. Tak nám zabili kolotoč. Tak. Je za námi první kolo, půjdeme i další tajence. 200 bodů. Písmenko nejprve. C jako Cecílie. Vy to ženete, Milane. Tak, 100. Ch jako chrám. Ano. 1000 bodů. V jako Vávr. To na Václavu. Vy za 500 písmenko. Písmenko. Čas uplynul. Jana. M, M jako Marie. Ano, teď jste tu chvilku nepropásl. Žlutý žeton, hádáte za 500? Večko. Už tam je, takže ano. Václav začíná šlapat na paty, 100. Nějaké I jako Ivana. Ježíš, promiňte. Odpovídat může jenom jeden. Červený žeton, 2000, a to stejné je i pod žetonem. Če jako Čočka? To není. Dáma s malou čočkou? Oční čočkou? Tak, další 100. D jako Dana, to už tam je. Ne, už tam máme, a dáma s malou nodkou? Nevím, co to je. Ale ona už by věděla. Ještě ne. Tak v každém případě, že to červené barvy, 100 a písmeno? Je. Ne. To nebude, ale myslím, že už známe celou tajenku. Tak ještě červený žeton. Ch, jako kameleon. Ne. Nejdřív částku nezasahujte do toho, 100. Ano, tak, písmenko. 200 bodů. Jo, jako Jaro. Ne. L jako Lída. L jako Lída, to od vás už slyšet nechci. Zdeňka má prémii. L jako Lída. Ale vy si tam to neodáte. Nedáte, protože to je špatně a Jindřiška točí. Tak. Tam si dámy teď přehodili slovo. Jo. Za 200. L jako Lída. A nedáte si pokoj. Tak, Alena. Stovka. U. Jako Undrata. Ano, to je první řádek. Ustál jste to. 100. U jako Undrata. To tam nebude, Pavle. A Marto, točte, už jsem tady zase. Písmenko, jo? Ne, točit. Jedem. Co je to maraton? Tak má jako Marta, no. Tu zná celá parta. Tandy, Martička. Za 200. Teď to písmenko? Má. Ano. Špatně.
Stovka zase. E. Ne, nevypadlo to. Jakže? Enio. Ne. Ne, ale stejně čas už uplynul, těch 5 vteřin. A vy ještě začínejte bez samohlásek. 200 bodů. Tak A jako Alena. 1000. E s háčkem. E s háčkem, ano. E s háčkem, bohužel, když měl potlesk, já jsem to schválil, nemohu to schválit, tam nula, čili souhlas, samohlásky se nesmí hádat do 1000 bodů, aha. Zuzany. Opno, ale já tam vidím něco, akorát dojíždět k šipce. Je to prostě hra. Ha, Helena. Bankrot, pod vámi. Jo, a jo, takhle, jako. To nic, to nic. 1000 bodů. Písmenko? Nevím. Ne, nevíte, a tak nějaký zkusme. Do časového limitu. No. Já vám se nějak zalíbil. Já vím, no to. Stovka. Stovka je pod vámi, pod vámi. Tak, písmeno, 5 vteřin. Už o, jako? Ne, pozdě. Paní Drahomíra je na řadě. A dáme slovo paní Aně za stovku písmeno nejprve. Písmenko? Písmenko. Čas nám běží, 5 vteřin. A to teda už nemusíme ani točit, protože... 1000 bodů. O, jako ucho. O, jako ucho. Ucho, ucho. Tak. 2000. Tvrdé i. Tvrdé i. Ano, to je lepší. 500. Že je pryč. Už jste to řekl, už je to mimo. Kurte. A 200 bodů. V. To je špatný. To vím. Za 500. S. Jako sičák třeba. Jako sičák. Máte pravdu. Modrý žeton. Za 500 písmenko, paní Juliano. Za 500 písmenko teď. 5 vteřin nám vyprší, už vypršilo. Neříkejte, Marcela točí dál. Na to, že tam máme remi 2500. Jako Hanka. Hanka, ano, správně. Já čekal třeba, jestli se nerozhodnete tajenku celou doplnit. Tak konta ještě si zkontrolujeme 9100, 5000. Ale paní Olga je ve výhodě. A 7400. Nejprve písmeno za 500. Ho. Jakže H? H jako Hanka. H jako Hanka, no to už jste říkala. Ta... Stovka. Š jako Šárka. Hraš to nebyl, hraš ne. Marie. 2000 prémie a 200. X. X. X zkoušíte. Tak, Jaroslava je na řadě. Tak, stovka. Y. Ne. Teď jste, paní Marie, na řadě, ne? Tak, péčko zkoušíte. Za stovku. Arab. Arab to taky není. Y ne, P ne, Š ne, X ne. Tak, modrý žeton, další body, to stačí. Z jako Zita. Z jako Zita za 200. 500 pro Jaroslavu. B jako babička. Je vypečená tajenka. No. To jsou body pro Miloslavu, pokud bude vědět, to je modrý žeton. Tak, písmenko. D jako David. A vy jste to nestihla, musí točit Stanislava. Nedá se nic dělat. 29 300. Je a je to hajzlu. Co? Tak, Eliško. To je taková největší frekventovanost potřeby telefonu. Modrý žeton. Cože? Písmenko. Ch. Ch, říkáte? Ch. Tak. Limit taky vypršel. Ch jste říkala, je to správně.